Po novém modelu Espace potvrzuje i Renault Talisman pozoruhodný návrat společnosti Renault do světa elegance, technologie a exkluzivity nabízených služeb. Tento nový hatchback má charismatický, dynamický vzhled a jeho design vyzařuje sílu i eleganci, díky čemuž je vůz velmi osobitý a přitažlivý. Renault Talisman se světly pro denní svícení ve tvaru písmene C s technologií LED, Light Limiting Diode, navazuje na vzhled světlometů u vozu se střední nebo nejvyšší úrovní výbavy. Tento elegantní a skulpturální vzhled světlometů je patrný i v zadní části. Renault Talisman nabízí lehký, pohodlný a prostorný interiér, který přináší užitek řidiči i spolucestujícím. Renault Talisman je vybaven multimediálním systémem AirLink, který vám nabídne veškerá nastavení vozidla a multimediální funkce na jednom místě. Systém Multisense vám umožňuje zvolit režim jízdy od plně komfortního až po plně sportovní. K dispozici je také široký výběr pomocných zařízení pro řidiče, které zajišťují vaši bezpečnost, informují vás a pomáhají vám. Renault Talisman zdědil veškeré know-how a zkušenosti společnosti Renault v oblasti pasivní bezpečnosti. Doufáme, že získá 5 hvězdiček v testech Euro NCAP pro rok 2015. Vysoce výkonné motory modelu Renault Talisman patří k těm nejlepším, co se týče spotřeby paliva a emisí CO2. Nabídka zahrnuje 3 vznětové motory Energy DCI s výkonem 81, 96 a 118 kW. Kombinaci se 6-stupňovými mechanickými převodovkami nebo automatickými převodovkami EDC. Dále jsou nabízeny 2 zážehové motory Energy TCE s výkonem 110 a 147 kW v kombinaci se 7-stupňovou automatickou převodovkou EDC. V závislosti na verzi vozu může být k dispozici systém 4Control se 4 řízenými koly, který nabízí svižnost, ovladatelnost a bezpečnost. Tento systém je kombinován s řízením zavěšení, které zaručuje optimální rovnováhu mezi pohodlím a schopností držet vůz na vozovce. Renault Talisman se bude nabízet se 4 úrovněmi vybavení a v různých verzích v závislosti na dané zemi. K dispozici je řada sofistikovaných barev, včetně šedé Cassiopeia, která je zaváděcí barvou.